odpoledne, vážení přátelé. Tak se nám za ten týden, co nebyl tento pořad, událo spousta věcí. Tak proberu si je s vámi pohromadě, nebo po pořádku. Tak zaprvé byl postaven znovu vztyčen ta replika Mariánského sloupu. Já se domnívám a zastávám stanovisko, že opětovné postavení Mariánského sloupu je pouhé opětovné vyjádření, podrobení se přání německé čtvrté říše. Jestliže v roce 1918 po zbavení se více jak 300 let trvající nadvlády Habsburků, tedy německo-rakouské, v podstatě německo-rakouské nadvlády, tak ti lidé věděli, proč to dělají. V posledních 30 letech se neustále skloňuje jméno našeho prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Ale v tomto případě se na jeho odkaz naprosto zapomnělo, protože on tehdy řekl, že zbouráním tohoto Mariánského sloupu, který byl postaven nikoliv kvůli porážce protestantských švédských vojsk v Praze, oni ty protestanti stejně jako katolíci za 30-leté války byli stejná svoloč, které tady jenom kradli a drancovali. Nýbrž na místě, kde bylo popraveno 27 českých stavů, českých pánů, oni to nebyli jenom Češi, oni to byli i němečtí Pražané, kteří chtěli, aby Praha zůstala svobodná, bez té knuty nadvlády. Opět německé, protože i při ní, při té nadvládě, by se nedařilo jejím obchodům. A postavení tohoto sloupu na tom místě, kde byla popraveno 27 lidí, tak už to bylo provokace. A jestliže v roce 1918 to lidé zbourali a brali to jako symbol porobení českých zemí nebo zemí koruny české, tak věděli, proč to dělají. A tady máme opět snahy lidí, kteří nás chtějí dostat do područí německé, tentokrát té čtvrté říše, prostřednictvím Evropské unie. Protože, co si budeme povídat, Evropskou unii ovládá Německo. Navíc, já jsem říkal hned, jakmile se začalo vůbec mluvit a vznikly ty problémy se sochou maršála Koněva, tak jsem říkal, že jsem zvědavý, kdy ti praští idioti dají návrh, aby se zrušilo jméno jedné z dlouhých ulic v Praze, a to Koněvky. Koněvovy ulice. A podívejme se, už je to tady. Už prý na Praze 3 vznikla petice, kde lidé žádají, aby byla tato ulice přejmenována na třídu Marie Terezie. Největší, když jsem se díval na tu petici, tak tam byli podepsáni lidé, kteří v té ulici nebydlí. Všichni, kdo jsme zažili změnu názvu po revoluci, takzvané revoluci, v 89. roce, která žádnou revoluci nebyla, tak víme, co to znamená. Nejenom změnu občanky, pasu, řidičáky, ale i bankovních účtech, na leasingových smlouvách, na různých všech dalších smlouvách, všude se musí měnit adresa. Protože pokud máte na nějakém dokladu, úředním dokladu adresu, která není platná, tento doklad ztrácí platnost. Ano, v počátku 90. let, když tomu přejmenovávání mohutně docházelo, tak tam byla ponechána několikaletá lhůta na to vyřízení se těch papírů. Nevím, jestli ta lhůta tam bude ponechána i teď. Tam psali, že se to nejedná o moc lidí, že se to jedná jenom o
zhruba 7 tisíc lidí. Všichni Pražáci, kteří nás poslouchají, když si vezmou, že Koněvova ulice začíná u Jarova, na Jarově, tedy u té, na té velké křižovatce, u Mototechny, a v podstatě prochází celým tím Horním Žižkovem přes náměstí a jde až do Ústí Husické. Takže tam, že žije 7 tisíc lidí, podívejte se, kolik tam je baráků, kolik tam je partají. To jsou řeči. A já se domnívám, že zaprvé tedy jsem příznivcem toho, aby se názvy ulic nedávaly podle politiků, podle lidí. Aby se ty názvy ulic dávaly v podstatě takové neutrální. Krásně to je vidět na zahradním městě, kde jsou ulice pojmenovány po květinkách. Tam žádná změna režimu nehrozí, že by se to přejmenovávalo. A když už ty ulice jednou jsou, tak bych to tak nechal. Na druhou stranu naprosto nechápu, proč by se to mělo jmenovat Třída Marie Terezie, která s tím neměla nic společného. To je jenom jako, že to byla korunovaná královna česká. Ano, to byla. Ona nebyla císařovnou, ona byla císařová, nikoli císařovna, protože nebyla korunována, ale byla korunována českou královnou, to je pravda. Podívejte se, co ale pro nás znamenala. Nic dobrého z ní nevzešlo. Takže já znova říkám, že přejmenovávání ulic je velký nesmysl. Stejně tak jako jestliže před více než 100 lety se lidé, tehdejší lidé, kteří byli současníky a věděli, o čem hovoří, rozhodli zbourat nějaký pomník, nějaký slou, tak je to stejně součástí historie toho státu, tohoto města, tedy Prahy, jako jsou ostatní památky. A jestliže se to tehdy rozhodli ty lidé zbourat, tak se to mělo nechat zbourané. Já se domnívám, že o tom budeme hovořit dneska v 19 hodin, kdy budeme mít tady jako hosty současně, samozřejmě ne u nás, ale po Skypeu, jak pana docenta Radima Valenčíka, tak i aktivistku a spisovatelku Lenku Procházkovou, která poprvé se jí to podařilo a jejím přátelům samozřejmě zabránit, tentokrát už ne. Tak o tom budeme hovořit více. Dále bych se chtěl ještě vyjádřit k tomu, co se děje ve Spojených státech. Už se tady vyrojily konspirace a taky už jsem to dostal, že ten Černoch Floyd, že vůbec není mrtvý, že žije, že to všechno bylo jenom nahrané, právě proto, aby to spustilo ten Breiger, který ve Spojených státech je. Ale já jsem přesvědčen o tom, že se jenom naplňuje scénář, o kterém jsme tady také hovořili, a to, že jakmile se rozhodne nový světový řád, že je potřeba zničit Spojené státy, že tam vypukne občanská válka. Toto, co se tam děje, to je občanská válka, protože jestliže se tam teď masivně protestuje proti tomu, nebo za to, aby se zrušila policie, no tak potom tam nebude mít kdo ochraňovat slušné lidi. Bude tam to, co tam je teďka všude možně. Viděl jsem také video z venkova Spojených států, teda ne z velkých měst, z těch megaměst, ale z těch menších venkovských měst, tak 25 tisíc obyvatel a okolo jsou farmáři, tak tam se ti farmáři jsou ozbrojeni samozřejmě a tam se ti farmáři postarali o to, že se v těchto zemích, v těchto městech, na venkově, teda venkovských městech, že se to šílené rabování, násilí a brajgl, který se děje v těch velkých městech, tak tam se to neděje. Tam to ti farmáři totiž ohlídají. A já jsem přesvědčen o tom, že všechno tohleto,
co tam vypuklo a co se přenáší i k nám do Evropy, za chvilku to budu hovořit, tak jsem přesvědčen o tom, že to je naplánované, že to je řízené a že to má za cíl, kromě koronaviru, který tam byl taky úmyslně rozšířen, nejenom tam, ale všude po světě, to jsem stoprocentně o tom přesvědčen, tak to má jeden jediný důvod. Opětovné nezvolení prezidentem Donalda Trumpa. Protože si musíme uvědomit jednu věc. Donald Trump ve svém před 4 lety ve své kampani předvolební prohlásil, že pokud bude zvolen, takže za jeho vlády v Bílém domě nebude Spojené státy nebudou vyprovokovávat další války. A na rozdíl od demokrata Obamy, který dostal paradoxně Nobelovu cenu míru a přitom za jeho vlády 8leté vzniklo 7 válek po světě. 7. To je jedna věc. Druhá věc. Ve svém projevu nebo ve svých projevech před volbami Donald Trump prohlašoval, že nevidí v Ruské federaci nepřítele, ale partnera pro obchod. A že pokud on bude u vlády, tak válka, která by proti Ruské federaci, která by hrozila přerůst v jadernou v světovou válku, že nedopustí. A tak musí být odstraněn. A proto byl koronavirus. Nestačilo to. Tak se teď udělala ta kampaň po té smrti toho Černocha. Znova už mám tady maily, že to tak nebylo, to jsou konspirativní teorie, že mrtvý není a tak dále. Jestliže v roce 2016 policisté podobným způsobem zabili 6 bílého, naprosto čistého, nevinného bělocha, byl klid. Ale protože dnes tady máme světovou hysterii proti bílé rase, tak se vyprovokovala tohleto násilí. A teď se vrátím k Praze. V Praze, když pořád tady vládnou určitá omezení díky koronaviru, tak bez ohledu na toto se na Staroměstském náměstí sešli, za prvé to byli Američané většinou a cizinci další, to jsou ti profesionální protestanti, to jsou ti profesionální demonstranti, kteří už byli i tehdy v dubnu na Václavském náměstí, kdy se dělal ten Bregl, v době, kdy tam byla Marine Le Pen, Geert Wilders a další osobnosti, tak tito lidé se tady zase sjeli. Je mi s podivem, jak je to možné, když jsou stále ještě nepovolené úplně volně průchozí hranice. Krásně to popisuje ve svém článku historik Cermann, který tam musel přes ten staromák jít a viděl ty nápisy pouze v angličtině a tam byly třeba nápisy, že všichni policajti, že by se neměli platit, zrušte policii a že policisté jsou špatní. Já nemám velmi dobrý vztah k policii po životních zkušenostech, nicméně se domnívám, že takovéto volání po zrušení policie je nesmysl, který jenom chce vyvolat anarchistický chaos, bezvládí a totální rozklad společnosti. Já se obávám, že ve Spojených státech mají silně nakročeno k naprostému rozkladu společnosti, protože to, ten šašek starosta Minneapolisu, co dělal, znovu jsem se na to dneska podíval, tak divadlo hodné opravdu Oscara. Je to neskutečný hlupák a dokonce tam uvažují a jejich 9 členů ze 13 členů rady tam souhlasilo s návrhem Minneapolis, že zruší městskou policii. Ona totiž, ta městská policie, tam funguje, to jsou ti strážníci běžní, tam to je něco úplně jiného než u nás, tam kromě v těch městech, kromě těch svých policistů,
městských, tak žádné státní nemají. Státní policisté jsou akorát členové FBI, když nepočítám tajné služby. To znamená, že pokud tam rozpustí policii, no tak tohle rabování, které tam probíhá, tak se stane normou. A zajímavé je, co jsem se tam dozvěděl z jednoho z těch videí, že ti rabující nerabují obchody patřící černochům. Takže tady z toho jasně vidíme, že to je namířené právě proti bílé rase. A když se ten, vrátím se zase do toho, na ten Staromák, když se pan Cerman ptal těch lidí, proč jim, těch Američanů především, proč jim vadí česká policie, která nikoho nezabíjí, nic takového nedělá, tak byla odpověď, protože je bílá. A to řekl, prosím, běloch. Tak mi to vysvětlete. Takže aspoň vidíme, do čeho se ten svět řítí a nečeká nás opravdu nic dobrého. A tady z toho místa já musím prohlásit a znova zopakovat, že byť nemám příliš velké mínění o české policii, tak jsem zásadně proti tomu, aby se tady u nás v České republice stalo něco podobného a vyslechli nějací ti politici demoblogu nebo tihleti milion chvilkaři, aby se tím neinspirovali a nechtěli tady u nás rušit policii, protože pak už by tady bylo opravdu bordel. Tak to jsou věci, které jsem se s vámi chtěl rozdělit, a ještě jednu věc. Hodně mi píšete ohledně úterního pořadu s panem generálem Hikem Blaškem. Vážení přátelé, vzhledem k tomu, že dnešní pořad je od 17 hodin, to znamená spousta z našich posluchačů je ještě v zaměstnání nebo na cestě domů a nesleduje tento pořad, tak přesto na to musím reagovat. Ale říkám tady, a ti, co to budou poslouchat nikoli přímo, ale ze záznamu, tak i pro ně říkám, že to je naposledy, co se o generálu Blaškovi budu zmiňovat, protože nehodlám to protahovat do nekonečna. A řeknu vám teď fakta. Nejdřív vám přečtu, co po tomto pořadu napsal pan generál na svůj Facebook. Kde tam generálovo vyjádření k vysílání na Svobodném rádiu. Napsal, vážení přátelé, chtěli mě popravit, ale z popraviště jsem sešel nezraněn. V životě jsem prošel mnoha nechutnými událostmi, ale relace v tomto rádiu byla vrchol hnusu. Chtěli jste mě dehonestovat, zničit, avšak dokázali jste pravý opak. Znemožnili jste sami sebe. Ti, kteří přemýšlí, se nenechali zvykat tokem splašků a fekálií, řinoucích se z úst redaktora. Děkuji vám všem, kteří mě podporujete a chápete, o co mi jde. Je to pro mě obrovská spruha. Naše zem, tradice, zvyky, kultura za to stojí, abychom o ní bojovali. My to společně dokážeme. Váš Hynek Blaško. Tak si vezmeme fakta. V té první hodině, jedná se o tu první hodinu, tak jsem chtěl na pana generála, aby mi jasně řekl to, co jsem se za celý rok od jeho zvolení do Evropského parlamentu nedozvěděl. A opakuji, pan generál, a zase uvedu další fakta, vezmu fakta. Pan generál Hynek Blaško kandidoval už předtím. Kandidoval do kraje, kandidoval do senátu neúspěšně. Potom se dostal na kandidátku, na 8. místo kandidátku SPD do evropských voleb. Všeobecně panovalo v SPD, panoval názor, že z 8. místa je pan generál Blaško nevolitelný. Protože s panem generálem Blaškem jsem již předtím dělal pořady, tak jsem se rozhodl, protože jsem ho považoval za opravdu čestného chlapa, velice jsem si ho vážil a navíc mě dojímal jeho soukromý osobní příběh. A tak jsem se rozhodl, že pana generála budu zvát velmi často, téměř
celý rok byl velmi často u nás v rádiu, aby vešel do povědomí lidí, protože jsem se domníval a byl jsem 100% přesvědčen, že člověk, jako je generál Blaško, tato persona, že nebude schopná zradit, že ať se děje, co se děje, že nezradí. Kvůli tomu, aby byl zvolen, vstoupil generál Blaško do SPD. To jsou fakta. Vloni v květnu, tedy o něco víc než před rokem, jsme měli poslední sraz Svobodného rádia. Tam mi generál Blaško říkal, bylo to prosím pěkně necelý týden před evropskými volbami, protože jsme měli ten sraz v sobotu a příští pátek byl první volební den. A tam mi pan generál Blaško říkal, že pokud nebude zvolen, takže se už na všechno vykašle a že z politiky odejde. Já jsem mu tehdy prohlásil, když jsem se s ním bavil, pane generál, jsem mu řekl, a já mám sloní paměť, já si to pamatuju. Člověk přeci nebojuje proto, aby vyhrával, ale proto, aby se nevzdával a bojoval. Nevíde to teď? Tak se přece nevzdáme. Tak to vyjde příště. A řekl jsem mu, že jsem myslel, že je bojovník. A on mi na to odpověděl, no tak dobře, jestliže to nevyjde, tak budu bojovat dál. Já jsem mu věřil, ono to vyšlo, a já jsem mu věřil, že opravdu, moc jsem mu věřil, že opravdu tento člověk nebude být schopen zrady. A budem pokračovat další fakta. Je spousta informací, které mám a které jsou i soukromého rázu, tak se o nich nebudu tady šířit, protože nejsem drbna a nebudu používat podpásovky. Nicméně, už od podzimu loňského roku, jestli jste si všimli a podívejte se, v archivech jsou všechny naše pořady s panem generálem Blaškem. Od loňského podzimu, raného podzimu, časného podzimu, jsem se přestal vyjadřovat o panu generálu Blaškovi jako kandidátu na prezidenta. Neříkal jsem to, protože jsem začal mít pochybnosti. To je fakt, je to ověřitelné v našich archivech. A teďka k tomu, co napsal. Bylo to tok z plašků a fekálí, žinoucích se z úst redaktora. Všichni, kdo se to poslouchali, tak víte, že žádný tok z plašků a fekálí se nekonal. Pan generál lže. A lže záměrně. Za celý rok měl jsem ho od jeho zvolení v průměru každý měsíc v rádiu. Já jsem se ho několikrát, vždycky, dá se říct, že ne několikrát, ale pokaždé ptal, co je nového v Evropském parlamentu, co nového se projednává. Je to ověřitelné, je to v archivu. Pan generál mi nikdy neodpověděl, nevěděl. Kromě jedné věci a toho nešťastného hlasování, kdy s Ivanem Davidem hlasovali oba dva pro usnesení, které bylo jedním směrem zaměřeno proti terorismu, ale bylo tam přilepeno i ono nešťastný přílepek, že ruský Sovětský svaz byl původcem druhé světové války. Já osobně, řekl jsem to jak panu generálovi, tak jsem to řekl i Ivanu Davidovi, já osobně v tomto případě bych se zdržel hlasování. Nehlasoval bych. To bylo jediné hlasování, na které si pamatoval. Pak bylo další hlasování a já jsem se ptal na to, jak hlasoval, a bylo mi odpovězeno. A znova opakuji, naleznete to na archívu. Je to tam, my to nesestříháváme. Je to tam, jak se to nahraje. Kde mi řekl, že to neví, jak hlasoval, že to nemá po ruce a že by se musel zeptat asistentů. Už to mě zarazilo. Jestliže se tam hlasovalo o důležité věci,
Tak přece sakra vím, jak jsem hlasoval. Další věc. Ptal jsem se ho několikrát na to, jak to tam probíhá, co se tam řeší. Až v tomto pořadu minulý úterý jsem se ho zeptal, v jakém vlastně je výboru nebo komisi, protože každý poslanec v něčem je, protože za celý rok od zvolení nám to pan generál neřekl, nezdělil. My jsme to nevěděli. Říkám, já jsem s ním měl celou řadu pořadů za ten rok. Nebyla tam jediná zmínka o tom, že dělá v nějakém výboru o potravinách INKO a jak se tam, co se tam řeší, co se tam, jak se tam hlasuje, jak to tam vůbec vypadá. V tomto pořadu, když jsem se ho ptal, proč to neprezentoval, protože to nemá cenu, protože tam ti ostatní to vždycky přehlasují. Ale to jsme přece věděli. A pan generál to věděl taky. O tom ta práce v Evropském parlamentu není. V Evropském parlamentu ta práce je, aby tito lidé byli slyšet, aby prezentovali názory svých voličů, kteří ho tam dostali právě proto, aby byli slyšet a aby si ti hujeři uvědomili, že to tady nemají a nebudou mít tak jednoduché. A pan generál mi odpověděl, a znova to je tam v tom pořadu, že to nemá cenu, protože je stejně přehlasují. Tak, další splašky a fekálie. Chtěl jsem vědět jednu věc. Proč podpořil člen SPD a za SPD zvolený do Evropského parlamentu v Teplicích v doplňovacích volbách do Senátu po zemřelém senátorovi Kuberovi, proč podpořil veřejně kandidáta z jiné strany než SPD a proč se tam nechal dokonce vyfotit na placenou reklamní kampaň toho senátora pana Peška za Trikoloru, pardon, za ODS. Já furt beru Trikoloru jako Bčko ODS. Za Trikoloru, pana Peška za Trikoloru. A on mi řekl, že volil osobnosti. Takže to byly ty splašky a fekálie. Přitom každý, kdo podepisuje vstupní prohlášení do politické strany nebo hnutí, tak podepisuje místo, přísežné prohlášení, že nebude podporovat jinou politickou stranu, což znamená ani volit jiného kandidáta. Má to každá strana. Já jsem byl taky v politické straně v době, kdy bylo ČSSD podle Miloše Zemana tehdy stranou pro 10 milionů, tak jsem do ní vstoupil. Potom, co začal provádět pan Sobotka, ještě jsem snesl paroubka, ale co potom začal vyvádět pan Sobotka, člen Loutka, Aspen Institutu a dalších, tak jsem ho tam tuď vystoupil. Ale i my, a to jsem neměl žádnou velkou funkci, i my jsme podepisovali místo přísežné prohlášení, že nebudeme za A kandidovat za jinou stranu a za B, že nebudeme volit žádného kandidáta z jiné strany. A právě proto, že jsem nemohl už volit žádného kandidáta ze sociální demokracie, tak jsem z této strany vystoupil. A oznámil jsem jí důvody. A oznámil jsem to písemně. Takže jsem se ptal pana generála, proč. On mi odpověděl, že je pan Pešek osobnost a že tam původně kandidovat SPD nemělo. Já jsem prokázal a mám to tady v archivu, že pan generál Blaško opět lhal. Opět lhal. Ne já. On ze svých úst vypouštěl fekálie a splašky, protože lhal, ani se nestyděl. Že se o tom, že se tam nevěděl, že se tam vůbec bude SPD kandidovat. 9. února letošního roku, a já to tady mám, dostal oficiální
kandidáta na senátora za SPD, pana inženýra Ježka, ve kterém ho žádal o schůzku a o eventuální podporu v kampani. Nebylo reagováno. Tak se spojil s asistentkou pana generála a dojednávali to. Nedojednali. Takže není pravda, co tvrdil pan generál Blaško za A, že tam původně neměl nikdo kandidovat. Okamžitě po pořadu večer jsem volal Tomio Okamurovi a on mi řekl, že o tom, že tam bude kandidovat pan Ježek, se rozhodlo na vedení SPD krátce po úmrtí pana Kubery, protože bylo jasné, že tam budou muset být doplňovací volby. Opět lež, že nám neměl nikdo kandidovat. Tak a dále. Dále. Já jsem se mu připomněl starou známou pravdu, a to od dob starověku. A ta pravda je, že zrada se trestala vždycky v každé době a v každé armádě smrtí bez soudu. Konkrétně teď nedávno jsem psal další díl pokračování dějiny válečnictví a největší bitvy historie, kde jeden římský vojevůdce bojoval špatně, ale hlavně tak byl zbaven, ale kartáginský vojevůdce zklamal, když byly punské války a utekl z námořní bitvy. A co ho čekalo? Zradil, protože přísahal, že z bitvy neuteče. Byl ukřižován ve starověku. To bylo v roce 360 před naším letopočtem. Platí to dodnes. To jsou ty splašky, které jsem panu generálovi říkal. A popravit? Já jsem pana generála nepopravoval. Pan generál se svým chováním popravil sám. Další otázka. Ptal jsem se, že okamžitě po výsledcích evropských voleb bylo dohodnuto s oběma evropskými poslanci, tedy jak panem doktorem Davidem, tak panem generálem Blaškem, že se po schůzích Evropském parlamentu dostaví na vedení SPD po dohodě a budou, říká se tomu, podávat raport, to znamená, že budou informovat vedení SPD o tom, co se v Evropském parlamentu dělo, aby bylo SPD informováno podrobně a přímo od pramene o dění v Evropském parlamentu, protože to je důležité. Další věcí, která byla doporučena oběma kandidátům hned po volbách, aby pečlivě sledovali dění a informovali českou veřejnost o tom, co se v Evropském parlamentu děje, právě proto, že od roku 2004, kdy jsme vstoupili do Evropské unie a měli jsme tam první europoslance, to žádný evropský poslanec nedělal. Ani jeden jediný poslanec z České republiky nedával pravidelně informace o tom, co se řeší v Evropské unii a co tam na nás chystají. Pan doktor Ivan David to dělá naprosto perfektním způsobem. Na své nové republice není jediný týden, aby tam nebylo několik zpráv o tom, co se děje v Evropské unii. Ptal jsem se pana generála, proč to nedělal. Odpověděl mi a je to opět dohledatelné, to znamená, že to je fakt. On odpověděl, že se tam nejvíce stýká s poslancem, bývalým poslancem, teda europoslancem z bývalého, on byl jako nestraník od Kotleby a teď se s ním jak rozešel a řekl mi, no on to tam, to, co jsme se tady dohadovali, psal na Slovensku. Otázka moje zněla, pane generále, ale v České republice jste to nepublikoval. Takže to je ten splašek. To je ten tok splašků a to je ta fekálie, když jsem se pana generála ptal, co tam dět se dělo a proč to nepsal, proč to neinformoval. Víte, řeknu ještě jednu věc.
Já v těch pořadech minulých jsem se ptal také na dění v Evropském parlamentu pana generála. On to nevěděl, takže ty pořady byly v podstatě o ničem, protože já jsem se Evropskému parlamentu a otázkám v Evropském parlamentu vyhýbal a právě proto, abych nepoukazoval na to, jakým způsobem pan generál Hynek Blaško v Evropském parlamentu pracuje a jakým způsobem informuje veřejnost. Nechtěl jsem škodit jemu, nechtěl jsem škodit SPD, protože jsem tvrdil, pořád jsem tvrdil, že je to člen SPD v Evropském parlamentu. A tak jsem se bavil s panem generálem o nepodstatných věcech. A znova odkazuji na archiv Svobodného rádia, kde ty pořady všechny máte. Když si tam napíšete generál Hynek Blaško, vyjedou vám všechny. Další věci. Myslím, že to bylo v březnovém pořadu s panem generálem Blaškem. Dostal dotaz od jednoho z našich posluchačů, koho by doporučil v nadcházejících dvojích volbách, tedy na podzim krajské, příští rok na podzim parlamentní, koho by měli volit. Pan generál Blaško prohlásil, aby volili stranu, o které vědí, že je vlastenecká. Já jsem byl zaražen a reagoval jsem. Chtěl jsem to napravit. A tak jsem říkal, pane generále, ale jedinou vlasteneckou stranou ve sněmovně a se šancí být znova zvolen je SPD. Tak by asi měli podporovat SPD, jejíž jste členem. Pan generál Blaško mi tehdy odpověděl, pane Kapal, já neříkám ani tak, ani tak. Ať se rozhodnou voliči a lidé sami. Člen SPD, který byl za toto sdružení zvolen do Evropského parlamentu, evidentně nechtěl podpořit stranu, která ho tam dostala, a nepodpořil ji. Neřekl volte SPD. Já neříkám tak ani tak. Nebýt SPD a Svobodného rádia, tak pan generál Blaško by dopadl jak sedláci u Chlumce. Nikdo by ho nevolil. Tak, jako ho nevolili ve dvou předešlých volbách. V těch senátních volbách předešlých skončil předposlední. To byl první indicie, která mě zarazila. A o týden na to, teda o měsíc na to, prohlásil, SPD zblbla toho důchodce Baldu a on porazil ten strom. Opět jsem se musel a řekl jsem, že se musím ohradit. Proč spojuje pana Baldu s SPD? To tvrdil mainstream, aby uškodil SPD. To chce uškodit také? SPD? Jejíž je s členem? A díky ní je v Evropském parlamentu? Pan Balda, řekl jsem mu, nebyl ani členem, ani čekatelem, ani nějakým příznivcem SPD. Tak jak ho mohla SPD zblbnout? A dodávám, co pak SPD někomu říkala, scházejte stromy, poražte stromy na tratě, napište, že to děje, že jste haraváš. To byl druhý útok proti SPD. A v tomto pořadu, když jsem ho chtěl, abych se přiznávám, jsem ho chtěl přitlačit ke zdi, protože jsem se o něj po celý rok nedozvěděl, co tam v Evropském parlamentu dělá. A znova si musím upozornit na archiv Svobodného rádia, že jsem se na to ptal několikrát, nikdy mi na to nebylo odpovězeno. A teď, když jsem se divil, jak je možné, že člověk, který se dostal na takhle vysoký post, mimochodem velmi výhodně finančně ohodnocený, to víme všichni, jen a pouze zásluhou SPD, tak tento člověk v tom pořadu minulé úterý prohlásil, že to byste museli vidět, co se v SPD děje a já nevím tak, ale prohlásil to intonačně s nenávistí. Ať mě vyloučí. SPD nebude nikoho vylučovat. SPD doufá, aspoň jaké máme informace, že pan generál Blaško dostane rozum.
uvědomí si ve své politické naivitě, protože je politikou nepolíbený, politice nebyl, já se mu nedivím, ale jsem přesvědčen o tom, že si uvědomí, jakou udělal ohromnou chybu. Proč myslíte, vážení přátelé, posluchači, proč myslíte, že na té placené reklamě Trikolory bylo napsáno europoslanec generál Hynek Blaško, člen SPD, podporuje kandidáta Trikolory na senátora nebo do senátu? Protože to byla taková facka do tváře SPD, že si to pan generál asi neuvědomuje. A pokud si to uvědomuje, tak to udělal úmyslně a o to je to horší. Znova opakuji. Já jsem byl členem SČSSD a když jsem viděl, co dělá Sobotka, a když jsem přišel na to, že nemohu volit a dodržet slib, který jsem dal, protože já se vždycky snažím a dodržuji své sliby, že nemohu volit členy ČSSD, tak jsem vystoupil. Stává se, že se rozejde člověk s tou partají, to je běžné. Stává se to ve všech stranách, na celém světě a ve všech dobách. Čestný člověk nečeká, až ho vyloučí, aby byl mučedníkem. Podívejte se, oni mě vyloučili. Čestný člověk vystoupí z té strany sám a řekne, už vám nevěřím, bla, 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 s jakýkoliv důvody, na to má každý právo. Nikdo ho nemůže zbavit evropského mandátu. Ještě 4 roky pan generál Hynek Blaško bude pobírat z evropských peněz velmi vysoké odměny. Samozřejmě skončí mu mandát a už ho tam nikdo nebude aspoň SPD nominovat a jsem 100% přesvědčen, že už tam nebude zvolen. A teď ještě. S kým chce bojovat, že chce spojovat strany? S Trikolorou? Ze stranou, která adoruje Spojené státy, adoruje NATO? Václav Klaus, dokonce mladší, napsal do svého programu, že díky Spojeným státům a NATO v Evropě nebyla 75 let válka. Vždyť je to lež. Pan Václav Klaus zapomněl na Spojené státy a NATO a Jugoslávii. Ty 10 000 mrtvých, zemřelých hlady, když chorvatští vojáci umírali v těch táborech, teda srbští vojáci v těch chorvatských táborech umírali hlady, já měl fotky. To bylo jak z koncentráku. A tohoto člověka chce pan generál spojovat s SPD? To neslyšel pořad, jak útočil pan Klaus na Tomia Okamuru? Vážení přátelé, já jsem generálu Hynkovi Blaškovi moc svěřil. Já mu děkuju, opravdu ze srdce mu děkuju, protože mě naučil jednu věc. I v mých letech. Nikdy nikomu nevěř 100%. Pro mne je jako kandidát na prezidenta republiky ztracený, nevolitelný, protože člověk, který jednou zradil, zradí i podruhé a pokaždé. Člověk, který by chtěl stát v čele našeho státu, by měl především ctít, odkud vzešel, ze které strany se do povědomí dostal. A lidově se tomu říká držet lajnu. Pro mne je pan generál Blaško politická mrtvola, protože já zrádce naprosto nesnáším. Tak a to je jedinkrát a naposledy, co jsem se k panu generálu Blaškovi vyjadřoval, ovšem, budou tam výjimky. Jestliže bude pan generál Blaško mě na svém Facebooku nebo někde jinde jakýmkoliv způsobem napadat, tak se budu bránit. Protože já, pane generále, nikdy nezradil a nikdy z boje neutíkám. Jestli mě posloucháte, tak si to zapište za uši. Já jsem o 10 let starší než vy a zažil jsem si svoje, na rozdíl od vás. A nikdy jsem nezradil. Proto taky nemám rád zrádce. Takže já už se o vás, pane generále,
nebudu vyjadřovat. A prosím, abyste se vy nevyjadřoval o mně. Protože jakmile se budete vyjadřovat o mně, samozřejmě negativně, budu se bránit. A pro vás to nebude opravdu z příjemného. Protože teď, co jsem povídal, tak to je jenom 40% informací, které mám. 40%. Mohl bych hovořit i o těch dalších. A protože jsem nezávislý, mě neplatí ani SPD, mě neplatí ani nikdo jiný, ani ruská strana, ani Putin. My dostáváme příspěvky od našich posluchačů a z těch my můžeme vysílat. Takže budu říkat vždycky to, co budu považovat za pravdu. A pokud budu napadán, budu se bránit. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Já se omlouvám, ale aby o mě někdo říkal, že tok splašku a fekálií, když jsem se pouze a jenom ptal na to, co tam dělá za celý ten rok, co tam prováděl. Nic víc. Tak a teď tady mám SMSky a můžete samozřejmě volat. Doufám, že ten telefon zatracepený bude fungovat. Už máme objednaný jiný, protože tohle zrobí. On už je starý a nekvalitní. Když jsme tehdy začínali, tak jsme museli kupovat ty nejlacinější věci, protože jsme to patřili ze svýho. Takže snad to bude fungovat. Upozornění jenom, vážení přátelé, dneska vysíláme jenom do 6:30, protože se musím potom spojit s docentem Valenčíkem, kam se dostaví paní Lenka Procházková. Tak zkusím ten telefonát a uvidím, jestli to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den, pane Kapole, slyšíme se. Výborně, ono to funguje, představte si. Dobrý den, pane Kapole, zdravím vás, Mirek Suchopár z Liberku. Já bych se vrátil na úvod pořadu. Vy jste tam zmiňoval tu Konivovu ulici, že to přejmenovávají. A já bych se vás rád zeptal na jednu věc. A sice, sundali Koněva a dali památník Vlasovcům. Dali památník Vlasovcům a objevil se kalendář s pohlavárama druhý války. Ano. Objevil se kalendář. A teď zase teda přejmenovávají ulici, staví Mariánský sloup. Je to podle vás náhoda, nebo je to směřovaný odnikat úmyslně? Je to naprostý úmysl a má to součinnost i s tím, co se děje ve Spojených státech. Je to celosvětové, je to řízené novým světovým řádem. A ono to vychází taky ze spoda, protože všichni tito vládci, elity, tak mají takové obdivovatele, kteří by se chtěli dostat do těch elit a tak jsou poturčenější než Turek. A proto dělají to, co dělají. Takže je to řízené, pane Suchopáre, je to součinné a podívejme se jenom, tady se nedějí, my nemáme s tím, s vraždou toho Černocha, tím policistou mimo jiné, když se podíváte na to video, tak je to svinstvo těch policajtů, co tam mu klečil takovou dobu na tom krku, tak přesto tady byli Američané a Antifa, prosím, pěkně, Antifa. A dělali tady protesty proti naší policii, proti našim pořádkům. Tak to je všechno, a byli v Německu, po celé Evropě, to je všechno řízené. A je tady všechno řízené proto, aby se pomalu, poznenáhlu vyprovokovala proti Ruské federaci nenávist, aby potom lidé, až vypukne ta horká válka, tak aby oni s úsměvem a s vlasteneckým nadšením šli bojovat proti Rusu. No to máte pravdu. Víte? Takhle, jestli ještě můžu, my jsme se tady v loňského roku poměrně docela bavili o politice, jako tady opravdu to mezi Němcům a teďko hodně rezonuje. Oni tam byli docela názory proti Putinovi a jsem jim řekl, pán, buďte rádi, že tam sedí Putin, kdyby tam seděl nějaký divoch, tak už máme další válku. No ano, je to protože pravda. Putin zatím, podle mě, je Putin zatím záruka nějaká pojistka
nějakého klidu, nebo prostě nevím, jak míru, to říct. Míru, ano, míru. No, míru. Je to tak. Ale nejenom Putin, pane Mirku, on i Trump. Já už jsem to taky říkal dneska z začátku. Donald Trump prohlásil, že on nechce vidět v Rusku nepřítele, ale obchodního partnera. A to se těm elitám, těm Clintonovým a různým těmhletěm demokratickým zrůdám nehodí do krámu. A tak dělají všechno pro to, aby ho odstranili. Je to pravda. Takže takhle asi. No je to opravdu situace opravdu zapeklitá a máte pravdu v tom, že to nepřinese nic dobrýho tohleto. Nepřinese to nic dobrého. Jestli by teda ještě sundali policii, tak tím pádem vznikne chaos. Ano, ale oni ho chtějí. Podívejte se, pane Mirko, víte, jak si říká žena piráta Bartoše, vůdce pirátů, jak si říká? Ona si říká chaos. Ona je ezoterička a říká si chaos. A o ten jim jde. O chaos, o bezvládí, anarchii a v těch Spojených státech o to, aby mohli takhle beztrestně loupit a drancovat a získávat plody práce těch většinou bílých lidí, protože ti barevní, ale tam byli i běloši, abych to neházel jenom na ty černé, i běloši, ta spodina tam takhle drancovali, tak to nemá s protestem proti zabití nějakého černého zločince, protože to byl zločinec, recidivista, tak to nemá nic společného. To byla jenom záminka k tomu, aby tam vypukl chaos. A o ten chaos se jedná i v Evropě, včetně České republiky. Máte pravdu. A když já teda sleduju dění tady, sleduju dění u nás, tady to mám v přímém přenosu, a když sleduju dění u nás, tak je mi smutno, strašně smutno, a vždycky si vzpomenu na písničku Čechy krásné, Čechy mé. A to je mi ještě potom smutnějc, protože to, co se u nás za těch 30 let odehrálo, to je prostě vlastizrádství za dalším vlastizrádstvím a za dalším vlastizrádstvím. Víte, já to přirovnávám k Bílé hoře. Po Bílé hoře nás ovládli Habsburkové a když se tomu chtěla česká šlechta postavit, tak to dopadlo popravou na Václaváku. A já věřím českému národu, že to nedopustí. I když na druhou stranu, když jsem viděl ty výsledky těch senátních doplňovacích voleb v Teplicích, tak mi z toho bylo na zvracení. To věřím. A je to všechno takový postavení na hlavu proti přírodě. Neumím to říct jinak. No. Je to tak, pane Mirku. Je to proti přírodě. Tak jen poslední věc. Mně se snad podaří příští týden přijet domů a jak jsem slíbil, tak do těch lidí pojedu, položím tam květinu. Jednak na uctění ty památky a jednak prostě jako i protest proti tomu, co se děje u nás, protože já jediný, co můžu zvát a hulákat, ale víc toho neumím, jo, ale prostě nebudu mlčet. Nebudu. My taky nemůžeme dělat nic jiného, než o tom křičet a varovat. Taky. Nic, pane kapele, nebudu zdržovat. Děkuju vám moc a moc, jako vždycky, před vámi smekám. Přeju vám hezky a přeju mi zbytek dne. Naschranou. Naschranou a děkuju. Tak já teď vemu SMSky nějaké. Tady mi přišla SMSka, která se neto, takže tady. Dobrý večer, pane kapele. Chtěla jsem reagovat na pana Blažka už minule, nestihla jsem to. Ale teď už si to neodpustím. Jsem velmi zklamaná z toho, jak se projevil. A kdybych mohla volit znova, byl by to pan doktor Ivan David za jeho perfektní informace nejen o dění v Europarlamentu. Pohodový zbytek dnešního vysílání přeje Pavlína Střince. Paní Pavlíno, kdyby to člověk byl býval věděl, tak bych sem nechodil. Říkalo se v okřídlené rčení z někdejší knoflíkové války. Ale z skvělého francouzského filmu. Ale já opravdu, kdybych tohleto vůbec tušil, tak bych nevypustil z půst onen slogan volte jedničku a osmičku. Já bych opravdu tvrdil volte jedničku a vybral bych jiného kandidáta.
Tak jdeme dál. Teďka se omlouvám, že jsem domluvil a nevzal jsem volajícího, tak když zavoláte, tak já vás vemu, protože musím domluvit přeci. Tak tady mi píše Jirásek, Vladimír Jirásek z Pardubic. Dobrý den, z voleb v Teplicích je mi na zvracení. Pane Jirásku, jsme dva, mě taky. Tak teď telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapele, on ještě není večer. No tak podvečer. Já bych se jenom chtěla ještě zapojit do diskuze o panu generálu Blažkovi. Já bych to viděla osobně tak, jako starší osoba, že pan generál Blažko se dostal do prostředí, které asi vůbec nečekal, že ho tam čekalo zklamání, bezmoc. A navíc je to muž, který asi si představoval, že bude na výsluní, a protože toho zas až tak moc tam nedělá, tak ani to výsluní ho nečeká, takže on je zklamaný. Já to vidím tak, na takovou jeho frustraci, a nechala bych ho už v klidu, vůbec bych se k němu nevyjadřovala. Lidi si to přeberou a prostě zdá se mi, že je to zbytečný ho dehonestovat. Já bych na něho zapomněla radši, protože má už roky svoje, zažil si svoje a on je zklamaný, my jsme zklamaní a už bych to dál nerozmazávala. Ne? A máte pravdu, a vy jste mě neposlouchala, co jsem říkal? No, poslouchala, já jsem jasně řekl, já jsem jasně říkal, že jsem se musel vyjádřit k panu generálovi, protože o mě psal. Ale kdyby o tom takhle nepsal, tak bych se nevyjadřoval. Já o něm nechci už mluvit. S výjimkou, když se bude trefovat do mě, tak se budu bránit. A na to mám právo, to je přímo biologické právo. Já vám ho neberu, pane Kapal, já jenom říkám svůj názor. Já vím. Jak bychom to asi všichni měli brát, protože je to škoda, no. Je to škoda, ale nic s tím nenaděláme a... Já bych ještě měl trošičku výhradu k tomu, že on, vy jste říkala správně, že je frustrován, ano, to je, to asi to myslím taky, to je ten důvod, ale ne děním v Evropském parlamentu, protože on věděl, že tam do toho takhle jde, že tam to prostředí bude. Já si myslím, že ta příčina té nenávisti vůči SPD je tady v České republice. No ano, mně přijde, že mu vadí, že se o něho nezajímají, že mu nepodlízají, že ho nežádají o návštěvy, že prostě, jako když vidí, že tam nic nedělá, tak ho nechávají v klidu. No a on je z toho ze všeho prostě takovej zklamanej, no. Já to tak cítím. Cítíte to velice dobře, jenom jsem tam neuvedl ještě jednu věc. I když si dohodli SPD s oběma europoslanci po volbách, že budou pravidelně po setkání dávat ty reporty, tak Ivan David to samozřejmě plní. Pan generál Hynek Blažko tam už nebyl pátý měsíc. Vůbec tam nebyl pátý měsíc. Pana Davida taky nezvou. On tam chodí sám, tak jak to bylo domluveno. A pan generál tam už pátý měsíc nebyl. To je fakt. V tom vidím tu ješitnost. Ano, jo? Ano, ano. Vykraj byl vysoká šarže, že... Ano. Zpíval, asi, jo? A ano. Najednou prostě... No, ale neberu mu to, jo? Je to jeho život, je to starý člověk, já bych ho nechala na pokoji. Tak on zase tak starý není. Ale jistě, já bych ho nechal na... Já jsem Dáša z Moravy, jestli jsem se nepředstavila. Jo, dobře. Tak jo, díky moc za názor. Já taky děkuji. Naschledanou. Tak a já teď počkám, až toto a vemu další telefon, až se ozve. A protože se zatím... Tak ho vemu. Tak dobrý večer, nebo dobrý podvečer. A ještě večer není, tak můžeme hovořit. Dobrý večer, Marek. Slyšíme se? Slyšíme Marek. Se, dobře, můžete hovořit. A výborně. Pane Makle, smekám před vám, jsem na vaší straně, ale teďko zcela jinýho soudku. Vy máte krásný přednes a pokud vy určitě znáte Eisner, Chrám a tvrz, pokud byste vyprávěl tu knihu, bylo by to krásné. Děkuju vám, jestli jsem k tomu zaregistroval. Děkuju, naschledanou. A k tomu vám můžu říct, že teď zaprvé jsem se dal do čtení odpoledne, zítra to bude skvělou knihu, novověkou knihu,
ze 17. století Till Eulenspiegel, opravdu je to hodně společného s námi. A potom v neděli, jak dočtu knihu Tomia Okamury, tak už tady budu číst vynikající knihu o tom, vůbec se o tom nehovoří, jak se některé naše pevnůstky bránily při nuceném opuštění. A ta kniha bude velice zajímavá. Děkuji našemu posluchači, že mi ji věnoval, že mi poslal. Je to taky starší kniha, protože v současné době se to už vůbec nevydává takové věci. Takže jakmile bude, dočtu knihu, a ta je velice útlá, ta kniha Umění žít od Tomia Okamury, tak přijde na řadu pravidelné a delší čtení právě o našich vojácích před druhou světovou válkou, jak byli odhodlaní se bránit a jak se také někteří z nich bránili. Tak to jako mám v úmyslu. No a potom tam mám připravených spoustu, za další dvě knihy, které se týkají toho nového světového řádu. Jedna kniha a jedna kniha se tam bude týkat těch, co na nás chystají a takové věci. Takže, ale díky za inspiraci. Děkuju moc. Tak, další dotaz. Dobrý den, co říkáte na rozsudek nad Abdaláhem, co před rokem na Litoměřku znásilnil nezletilou dívku? Marek od Pardubic. Marku od Pardubic, my jsme se o tom už bavili s docentem Konvičkou a je to evidentní, že tady je měřeno dvojím metrem. Oba dva, teda jak státní zástupce, tak obhájce se odvolali, takže oni dva roky nejsou vůbec jisté. Je docela možné, že protože se tady měří dvojím metrem a protože jsou tihleti lidé v podstatě jakoby beztrestní, tak je docela možné, že on vůbec do toho vězení na dva roky nenastoupí. A je to v příkrém rozporu s tím, že za stejný čin byl odsouzený otec a tři synové, kteří tedy měli styky dobrovolné, prosím, styky s nezletilými děvčátky, ale dobrovolné. Ale oni byli na hranici, všichni čtyři byli na hranici imbecility a přesto ten otec dostal 6 let. A nedešlo o znásilnění, šlo jenom o pohlavní zneužití, tak jenom je to strašné, ale bylo to dobrovolné. Ty holčičky nebo ty nezletilé tam chodili pro peníze, takže to dělali za peníze a dostal 6 let. Tady ten znásilnil, okradl a zranil tu nezletilou dívku v těch Litoměřicích, takže tady vidíme, že to je svinstvo, které panuje po celé Evropě. A já bych řekl, když to vidím, co se děje ve Spojených státech, že už i tam. Tak jdu na další. Pane kapele, zdravím. Tímto krokem pan generál bohužel vyvolává u běžných lidí, kteří tolik nesledují politiku, zmatek a nedůvěru v SPD. Nevíte, proč generál problémy v SPD neřeší uvnitř SPD, jen naznačuje ven nějaké komplikace, ničí důvěru ve vlasteneckou stranu? Marie z Prahy. Tam to má SPD zvlášť složité. Děkuji za pořad. Ale o to přece jde, paní Marie. O to přece jde. Poškodit co nejvíc SPD. O nic jiného nejde. Ta podpora toho trikoloristy, to nebylo nic jiného, než snaha o maximální poškození SPD. Protože kdyby nechtěl pan generál poškodit SPD, tak by to skutečně ty problémy, které má, řešil uvnitř strany. Ne, on to řešil tím, že škodí, úmyslně chce poškodit SPD. A znova opakuji, takových lidí je ve všech politických stranách hodně. Tak, vemu telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý den. Vážený pane kapele, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia. A já teda musím říct, že obhajuju vaše slova už od pořadu s panem generálem.
A mě jako člena prostě to úplně odrovnalo. A musím teda říct, že pan generál patří v první řadě na bojiště a ne do politiky. A nejvíc, co mě mrzí, je, že tady mám s mýma dětma, s ním máme fotky z Václaváku a teď musím prostě dětem vysvětlovat, že to byl omyl, že tenhle člověk zradil. Jo, takže je to, mě prostě zradil, vyloženě mě zradil tenhle ten pán, dával jsem mu důvěru prostě do voleb, ještě sám přiznal, když vyhrál ty volby, tak sám přiznal, že děkuje hlavně Svobodnému rádiu, protože tam nejvíce vystupoval, tam dostal tu šanci se zviditelnit a to, co tady předved minulý týden, bylo pro mě opravdu něco strašného. No. A jinak se těším na Lenku večer Procházkovou a pana Valenčíka a držím vám palce, vážený pane Kapale, a hlavně držme spolu, jo, držme spolu, to pan generál Blažko vůbec nepochopil to naše motto. Takže děkuji, Babo. Tak. Taky. Naschledanou. Tak tady vemu další SMS-ku. Pane Kapale, jste čestný a pravdomluvný muž. Pan generál má špatné rádce. Trikolora nemá šanci. Ať je SPD, hodně štěstí i Svobodnému rádiu. Zdraví vás, Vlastík ze Severní Moravy. Pane Vlastíku, děkujeme moc. Je potřeba, aby se o nás dozvědělo co nejvíc lidí, protože my tady říkáme skutečně pravdu. A mě třeba bylo řečeno, doporučeno už po té zradě, po té podpoře generála Blažka té Trikoloře, abych zvážil a nebral ho vůbec do pořadu. Ale já jsem oponoval, já říkám, já před nikým neutíkám a sliby plním. Já už jsem to panu generálovi slíbil, protože mi volal a ten pořad bude, ale budu se ho ptát na věci, které jsem se od něj rok nedozvěděl a ty mu asi po srsti nepůjdou. No tak to tak dopadlo. Tak další SMS-ka. Tak tady aktuální reakce pana generála Blažka na Facebooku, jsem dostal informaci. Pane Kapale, je úžasné, jak o mě pečujete a děláte propagaci jen tak dál. Takže pan generál nás poslouchá, takže pane generále, vy ani nevíte, jak jsem si vás svážil a jak jsem vám věřil. Já vám taky děkuju, že jste mě naučil, že takhle věřit se nesmí. Potom to zklamání je veliké. Krásně o tom mluvil člen SPD Pepa ze Severu. Je to prostě potom velké zklamání. Takže děkuji, pane generále, že jste mi dal školu. Tak jdu dál. Tady další telefonát. Dobrého odpoledne, podvečer, nebo co chcete. Povídejte. Králová, dobrý den. Pane Kapale, já jako člen SPD jsem velice zklamaná panem Hynkem Blažko. Strašně mě zklamal. A to, jak se otírá o SPD, tím jeho naznačováním, kdyby lidi věděli, že nechce nikoho špinit, tam říkal, ano, v tom pořadu. Ano. Ale kdyby lidi věděli, to je něco tak podlýho, tak hnusného, proč to neřekne teda na rovinu. Ale tímhle naznačováním prostě to je zbabělý. A myslím si, že ten generál je velice ješitnej, jsem poznala, že asi závidí panu doktoru Davidovi, že ten je teda chválený, že jo, a oblíbený. Mohl být taky, kdyby něco dělal. Takže bohužel volila jsem ho, věřila jsem mu, myslela jsem, že je to rovnej chlap, ale je to křivák. A vás obdivuju, že jste s ním v tom pořadu měl takovou trpělivost, protože já bych se asi neudržela. Mějte se moc hezky, moc ráda vás poslouchám a opravdu držme spolu. Ano. Naschledanou a děkuju. Tak já tady jsem dostal taky, musím si jít maila.
Vážený pane Kapale, vím, že jste hodně pomohl generálovi Blažkovi v eurovolbách. Ano, zklamal. Rozumným lidem to je jasné, že si generál už užívá nejteplejšího korítka a doufá a troufá si arrogantně na členy SPD a bohužel i na vás. Minulé úterý se s ním mluvil velice slušně. Prosím, zůstaňte, jaký jste. Vždy vás ráda poslouchám. Já jsem volila do EU parlamentu doktora Davida a na třetím místě nějakého profesora z Olomouce, vím, že si to nebyl pan Hrnčíř. Mně připadá, že pan generál Blažko není moc inteligentní. Je arrogantní a nepřipustí si, že by jednal nesprávně. Je to nabubřelej, arrogantně zlý člověk. Volím vždycky SPD, držme spolu, Anna Liv. Tak, další názor, který mi došel mailem. A tady Jirka z Pardubic. Dobrý podvečer. Generála Blažka jsem považoval za novou naději. Osobnost, která má pevné zásady a mohla by být kandidátem na dalšího prezidenta. Přiznám, že nechápu, jak je možné, že prakticky zradil sám sebe. Je mi z toho nesmírně smutno, jak jen zklamané naděje a ztracené iluze smutné mohou být. Musíme tedy hledat nového kandidáta, novou osobnost, pevného charakteru, která unese i tíhu postavení, moci i těch vysokých příjmů a nevzdálí se svým voličům, píše Jirka z Pardubic. A já musím, pane Jirko, říct, že lépe bych to nenapsal. Ani já sám. Děkuji, máte naprostou pravdu. Další telefonát. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pane Kapale. Slyšíme se dobře. Velice dobře. Tady telefonu. V tom mám nějakou ozvěnu. Ne, já vás slyším dobře a do vysílání to jde taky dobře. Můžete hovořit. Pane Kapale, květoň telefonu. Helejte, teď vás poslouchám, nebo spíš slyším ten boj mezi vámi a panem Hynkem Blažkem. Já bych vám chtěl říct jednu věc. Pan Hynek Blažko nemůže a neudělal to říct darovinu o určitých zprávách, který má, řekněme, z Moravského kraje, který se týkají SPD. Bylo by dobrý, abyste si u Tomia Okamury zjistil, co se děje v oblasti působnosti pana Hrnčíře, protože já nechci poškodit SPD. Jsem voličem SPD a nechci ho v žádném případě poškodit. Jako stejně ho nechtěl poškodit pan Hynek Blažko. Ale jsou informace, které, když se dostanou ven, tak SPD končí. Tím jsem si naprosto jistý. Tak já vám řeknu zase druhou věc. Za prvé, mezi mnou a panem Blažkem neprobíhá žádný boj. Já totiž s ním nebojuju. Ne, dobře, já vám, promiňte, že vám skáču do řeči, ale jako takový to, jeden píše na Facebook, druhý mluví v rádiu, prostě se mi to nelíbí, ale myslím si, že by bylo dobře sednout si ke stolu a zrovna, kdybyste to, byl bych strašně moc rád, protože znáte se skvěle s Tomiem Okamurou a znáte se s panem Blažkem. Vy jedinej dokážete tyhle ty dva lidi dát dohromady a ať prosím vás řeknou, nebo vám sdělí všechny informace, které se týkají moravských organizací a myslím si, že by to bylo jedině velice přínosné, jak pro pana Blažka, pro Tomia, tak kompletně pro celý SPD. Opravdu věřte mi. Můžu to navrhnout, ale pochybuju. Sedněte si mezi šesti očima, nemusíte to nikam vysílat, ale jenom prosím vás, sedněte si mezi šesti očima a promluvte si, protože pan Blažko má informace, které jste k Tomiovi absolutně nemal šanci dostat. A teď si ale představte, že my máme posluchače i v tom moravském kraji a že ty informace mi ty posluchači a členové SPD píší. Já to taky vím. No tak vím. To je dobře. Jo, ale já už to tady řeším s několika známýma po telefonu několik měsíců a mám hrůzu z toho, že zkrátka se to nějakým způsobem provalí, proflákne a že to SPD poškodí. Tož bych strašně nerad. Protože všude, v každé straně se najdou lidi, kteří zkrátka nemají ten kredit. Jestli jste si všiml, tak já tady mám z toho vedení SPD skoro všechny ty členy, kromě jednoho jména. To jedno jméno se tady u mě neobjevuje.
Víte asi proč? Jo, jo, já asi vím, o kom mluvíme. Takže ty informace mám. Ale chtělo by to nějakým způsobem řešit, protože tam ta situace není vůbec dobrá. Já si myslím, že s panem generálem, teď se omlouvám já, že vám skočím do řeči, s panem generálem se to řešilo a já teda ne, protože já nejsem členem SPD a ani do toho nemám co kecat, no, ale jasný. Vím o tom a pan generál Blaško si myslím, že se velice rychle se SPD rozloučí sám. No, tak uvidíme, jak tohle to dopadne. To je můj dojem, možná se pletu. V každém případě bych byl rád, teda, aby se nějakým způsobem ta situace na té Moravě řešila, protože nevypadá to dobře. Dobře, to můžu se na to zeptat soukromně, můžu to... Buďte tak hodnej, o to vás prosím a žádám, to protože... To můžu, ano. SPD je v podstatě jediná strana, která je dneska volitelná. Ano. Tohle, kdyby se všechno vyvalilo na veřejnost, tak je to velikánský problém. Můžu vám slíbit, že o tom budu ve středu mluvit s Okamurou. No, to jste zlatý. Tak já vám děkuju moc za váš čas a mějte se moc hezky. Naschledanou. Tak vážení, musíme to vzít rychle, protože za chvilku budu končit, abych se spojil s tím. Dobrý den, pane Kapale, pořád s panem generálem mi utekl, ale z Facebooku jsem se na jeho zdi dočetl právě ty hrozné věci o svobodném rádiu. Doposlechl jsem pořád a dle mého názoru byl jste svůj jako vždy. To jsme od vás zvyklí a opičí lásku neuznáváte. Generál byl trochu hysterický a jako diplomat by se měl chovat diplomaticky, což nezvládl. I na protivné otázky lze odpovídat s grácí. Držím palce, Drahoslav Dura, Jižní Morava. Já jsem se opravdu ptal na věci, na které jsem se ho předtím neptal, protože jsem nechtěl uškodit. Tak jasně, tady mi píše Pepa Žižka, takže Pepo, zavolám večer po pořadu. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a posluchačům. K panu generovali za sebe. Začátky ve svobodném rádiu před zvolením rozpačité ohledně vyjadřování, ale do europarlamentu měl od nás hlasy. Už po pár měsících ve funkci mě stále připadalo, že tam trpí. Ne, každý má buňky být politicky aktivní. Takže jsem zklamaná víc po posledním dění. Jinak i posluchačům doporučuji pořad o Klausovi a jeho velice podezřelých kontaktech. Jsou tam fotografie též zmínka o panu Peškovi, píše posluchačka Iva. Tak o panu Klausovi se už toho tady řeklo taky moc. V každopádně Trikolora není vlasteneckou stranou. Trikolora je pouze výtah k moci dvěma lidem, a to oběma Klausům. Já jsem přesvědčen o tom, že přes Trikoloru se chce dostat na ministerské křeslo Václav Klaus mladší a na prezidentské křeslo Václav Klaus starší. Proto si myslím, že vznikla Trikolora a budou za ní stát Kellnerovi peníze. Tak, tady máme další SMSku a to už budu. Dobrý večer všem. Vždy a všude se najde nějaký hajzel. Odkopal se sám a je hloupý. Děkuji, Ludmila Hudcová. Tak to nebudu komentovat. Odkopal se pan generál sám, to je pravda. Já jsem mu tolika věřil. Tak tady mám Marian K. ze Severní Moravy. Dobrý večer. Nešťastná situace i debata. A medvědí služba pro SPD ze strany pana Blaška. Bohužel. Člověk lidsky rozumí postojům pana Blaška, ale že je politická a možná teď ve světě nových okolností zřejmě i lidsky nevyzrála osobnost, je trochu zarážející. Je to prostý přímočarý člověk, který zřejmě vstupem do politiky udělal chybu. Co mě u člověka a vojáka zamrzí, je právě ta malá bojovnost v tom evropském nesmyslu a nedisciplinovanost při výstupech pro nás, kdož ho podpořili. U generála, byť mu rozumím, je to pozoruhodné. Trochu tím přispěl ke zmatkům, které v současnosti převažují v naší zemi i ve světě. Právě proto je třeba podporovat Okamuru a SPD. Jinak to asi špatně dopadne. Tak přeji hezčí večer. Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, já se vám musím přiznat a na závěr všem
všem posluchačům, že jsem od úterka minulý týden každý den přemýšlel a zvažoval, jestli mám tenhle ten pořad, kdybych to osvětloval, co mě k tomu vedlo, jestli ho mám nebo nemám dělat. Právě proto, že se jedná o poškození SPD. Jenomže my jsme nezávislé rádio. Já nejsem ani člen SPD, ani, a to už vůbec ne, člen jejího nějakého vedení. Já jsem člověk, který souhlasí s programem SPD a obdivuju Tomia Okamuru a jeho věrné, jak tvrdě a neochvějně jdou za tím svým programem. To znamená to, co slibovali lidem, že plní. Sice hloupí lidé píší, jste u koryta to, takovou dobu, ještě jste nic nedokázali. No, tak to psala jedna paní na Facebooku. No, tato paní vůbec nechápe, že když je nějaká politická strana v opozici, takže nemá šanci něco prosadit. A to málo, co se prosadit podařilo, no tak zaplať pámu za to. A je to přesně na nás, na lidech, to je jako u toho Senátu. V tom Senátu v Teplicku šlo k volbám 15,2% lidí, nebo 15% lidí, voličů. No samozřejmě, z těch 15% tam šli všichni ti, kteří volili toho primátora, a to je člověk, který tam prosazuje ty muslimáky, a na druhé místo, tedy jako do druhého kola, zvolili i dalšího člověka, který je z toho hnutí Senát 21, nebo jak se to tam jmenuje. A to jsou ti lidé, jako pan Láska a podobný, kteří dávají trestní oznámení na kde koho, jenom proto, že nedělají politiku pro hujerskou a pro muslimskou. A to jsou lidé, kteří šli k těm volbám z těch sluníčkářských, protivlasteneckých a protinárodních stran. A ti slušní lidi tam nešli. No pak se nemůžeme divit, že ten Senát vypadá, jak vypadá, že to tam je jeden gauner vedle druhého. A to neříkám jenom já, prosím, to jsou slova jednoho z nich. Takže vážení přátelé, já se s vámi musím rozloučit dneska, protože docent Valenčík spolu s Lenkou Procházkovou jiný den než pondělí neměli čas a já jsem chtěl se s nimi popovídat, tak vám mohu slíbit, že příští týden bude tento pořad zase od 19 hodin. Takže se s vámi loučím a přezávám vysílání Druhu Kladno Martinu Dukátovi, protože já, když se budu domlouvat, tak by to bylo do vysílání slyšet. Takže v 19 hodin se budu těšit na slyšenou.